Tuto sobotu se ve Veltrusech uskutečnily první farmářské trhy. Smysl je podpořit lokální producenty, smysl je, aby se lidi potkali na hezkém místě a snad i založili nějakou tradici milou. Historicky první farmářské trhy, které uspořádalo město Veltrusy, oživily prostor mezi mateřskou a základní školou. My jsme nad tím uvažovali nějakou dobu, ale pořád nebyl čas k té realizaci. A vlastně poslední 3 měsíce, kdy se nemohly konat žádné kulturní akce, které kulturní výbor běžně pořádá, tak jsme se rozhodli, že teda investujeme svůj čas právě do pořádání toho veltruského prvního farmářského trhu. Návštěvníci si mohli koupit živou rybu, med, česnek nebo například levandulové produkty. Mohli také ochutnat pivo od mini pivovaru nebo se pobavit u doprovodného programu. K dispozici měli přibližně 20 stánků. Pořídili jsme tady rybičku, pstruha a chřes a džusíček. Pořídili jsme pití a zeleninu drobnou a no, líbí se nám tady, jsem rádi, že se něco děje. Zatím jsme nepořídili, jenom se díváme, ale je tady hezky. Je to docela fajn a byli jsme hlavně pro ryby, protože jsme chtěli vyzkoušet jakoby čerství, protože většinou moc nekupujeme, takže jako jsme docela spokojení zatím tady. Mezi stánkaři byli i košíkáři přímo z Veltrus. Tak my vyrábíme košíkářský zboží tradiční, většinou takový ten sortiment z první republiky. Děláme to jak tou starou technologií, to znamená vysušením, po sklizení prouti vysušíme, rozstřídíme a máčíme za studena. To znamená, že ta barva kůry zůstane už přirozená u těch jednotlivých odrůd, tak jak to pěstujeme na tom poli. Účast předčila očekávání pořadatelů. Je překvapivá, zaplať pánbůh je krásný počasí, upřímně jsme to nečekali a myslím si, že si veltruští a kralupští a lokální farmáři a producenti jako zaslouží nějakou pozornost a podporu. Další farmářské trhy ve městě se uskuteční 27. června. Žaneta Svobodová, Kralupy TV.